takže znovu. Milí, mladí, postarší i nádherní přátelé, tady máme vedle sebe naše hvězdy. Tohle je Jan Toužimský, tohle je Jan Tláskal, tohle jsem našel před 30 lety, tohle jenom před 10 lety. V každém případě 23.5., což znamená 23. května, od 19 hodin s námi budou na úžasné opeře Marie Madonna. Tohle je Kristus a tohle je zlo. A oni mají takovou píseň, kde vlastně křísí Lazara a ten na ní řve, sám nic nezmůžeš. Takže se to říkat. Ale já mám Lazara rád. No. Takže si to poslechneme a hrozně moc se na vás těšíme a přijďte. Budeme tady moc rádi s vámi trošku zapaříme. Přijďte.